úplně každému a ten teď vidíme na tom úvodním vhazování na mistrovství světa ve Švédsku v Göteborgu. Na úvodní boli už jsou připraveni Servác Petrovský a Matyáš Šapovaliv. Melovský mu pomáhá a už jsme ve středním pásmu. Melovský nabízí se mu tam do dobré pozice. Bekra, je to gól, Česko vede 1-0, čas 1-0-1, nádherná kombinace útoku Melovský, Bekra, Rimon. A Kotouč má obránce Kmec na modré čáře, proti němu Šapovaliv. Kmec si vybral Mešára, Mešár a je vyrovnáno po přihrávce na Petrovského. Nebo spolehat na nějaký odraz. Další střela, teď je to gól, ta střela prošla za brankovou. Hrabal připraven, dorážka, pokyn na čáře a nakonec bráně. Podívejte se, jak slovenský centr bojuje a po něm ještě Štrbák. A je to gól, který dává z ničeho nic Boris Žabka. A zůstalo to pouze na útočníky a je to 5-1. Hra ve čtyřech, Slováci dnes skorují z každé situace. Šalé a je tam Šapovaliv před brankou, výborný zákrok a ale Kotouč se odráží do sítě. Od začátku druhé třetiny, přihrávka na útočnou modrou čáru, kde je Honzek. A tady je zase možnost na druhé straně, výborný Hrabal, dorážka a je to 6-2. Maxim Štrbák korunuje svůj výborný výkon v dnešním zápase gólem. Čas symbolicky končí Slováci v našem obranném pásmu a vítězí v tom úvodním zápase mistrovství světa juniorů 6-2 po výrazně zlepšeném výkonu od druhé třetiny.